Tak dobrý den, já bych vás chtěla přivítat na dnešním představení Z čerty nejsou žerty. Doufám, že se pobavíte, že vás trošku vrátíme do vašich dětských let a že budete potom právoplatně hrdí na vaše děti. Tak příjemnou zábavu. Jedno peklo a jedno království. V tom peklu měli pánu, která ukazovala, kolik příchů lidé mají. Peklu se mi tady o prohlášení! Pane král Lucifer 14. Přináší nové zprávy o Dorotě Máchalové. Zavrň! Kde je těla říků? Já by měla mít. Myslím, že její míra říků se právě dorotila. Tak tady taky... Masej! Pojď sem! Že si opustil stanoviště. Vídá ještě kolega na to. Moč! Považoval jsem za nutné. Moč! Unik, pakore! Preto já! Ano, Dorota Máchalová, to je stará. 1027, 8 řádek nebo dole. Já vidím. 8 řádek nebo dole. Říkám, že vidím. Vrknu a vidím. To je tady. Jsi drzý čer. Mezitím Petr Máchal utíká od své matechy Doroty Máchalové, která si vzala jeho tatínka jenom proto, aby po něm zdědila mlýn a celé jeho statky. Yeah.
někam hodně daleko pryč. A proč? Ty se mi neudělal. Co pak se můžeš takhle stavit v bánu? S pánem musíš vždycky dobře vycházet, když chceš žít spokojeně. Já chci jít spokojeně, babičko, ale tady. Thank you.
na této návštěvu. Koho? Jaká pak návštěva? Já jsem tady víc doma než vy. Co tady chcete? Přišla jsem kvůli Petru. To všechno ten správce, to je pak. To je pak já mám se Petra ráda. Já ho potřebuju. Teď zítra chci zajít na zámek a poprosit, aby ho pustili. A víte co? Já tam zajdu. Jenom kdybyste byla tak hodně a pohytáme tady Mikuláče, jo? Já, Petr, na sebe. Já jsem tady hned. A je to baba. Petr Máchal
Předtím, než se vraník vydá pro Dorotu Máchalovou, zajde do hospody, kde ho přinutí vypít několik kubelů piva. Ten den zrovna vojáci verbovali v hospodě muže a on se upsal. Ha ha ha!
Hlavně je to nějaký den nechte. Nahoře nějaký obvěsy. Jak si to představíš, člověče? Tolik práce tady u nás. Vždyť nám ničíš dobrou pověst. Tak aby to nešlo. Ty budeš přání a kouký jít padat zpátky na zem. Jedno přání už máš. Vezmi mě zpátky domů. To víš, že vezmu. Ale co dál? Starý dobřený kabát. Je kouzelný. Ten, kdo ho nosí, najde v každé v kapsě duka, když tam sám. A co jsi přišel ty? Já? Já bych si teď dobřela nic jiného, než si dojít a jsem pro kaprála. Tak do toho dostojilo. Nemám námitek, aby si... I s babičkou. A pokud jde o Janka, pustím ho s tebou. Ovšem s podmínkou, že mi s kaprálem přinesete jí zprávce se tam. A nepohnej mě do toho své. Když máš po sobě kabát, si chráněná osoba. Ale pozor, jakmile ho sundáš, ztrácíš nad ním veškerou moc. Já vím, já mu se bylo to brko a jo, kliknu. Tak jo.
bylo, vymyšleno bylo dobře. Když se kolem sebe rozhlédneme, vidíme, že ještě spoustě lidí peklo chybí. To víte, nikdy nedělá dobře, když si někdo může myslet, že zlo zůstane nepotrestáno. A chci vám říct, že máte hrozně šikovný a talentovaný děti, který tady za těch 14 dnů odvedli neskutečný kus práce. Připravili dva večerní pořady, jednu snídaní s Novou a teď tuhle pohádku, kterou jste měli možnost vidět. Myslím si, že všechno mělo obrovský úspěch, doufám, že i pohádka u vás. A vám chci říct, děti, že je jedno, jestli jste šmoulíci, nebo princezny z Disney, anebo čertíci. Pořád jste úžasní herci, zpěváci i tanečníci. A to si uchovejte. Děkuju vám, že jsem s váma mohla trávit tyhle dva týdny. Já jsem chtěla říct, že tady v zákulisí a na pódiu je horko jako v peklu.